Zdravíčko. Co kdybych vás pozval někam na kafe? Jistě, proč ne? No, hejte za mnou. Sedm let ve Folsomu, 3 roky na samotce a předtím McNeil. Je to tam vážně tak hrozný? Zajímá vás penologie? Chcete zpátky? Víte, dostal jsem do kriminálu nejednu zlodějskou bandu. Udělali chybu. A bylo to. Tak to museli být pěkný žabaři. Každý chybuje. Vypadám snad, že mám na prsou vytetováno zrozen k tomu, aby prohrával? Ne, to ne. Správně. Nikdy se tam nevrátím. No tak přestaňte krást. Dělám jen, co umím. Kradu. Vy taky děláte to, co umíte nejlíp, ne? Tak mě chyťte. Nechtěl byste žít normální život? Kurva, a co to je? Teplý večeře a fotbal? Jo. A vy žijete normální život? Můj život. To je hotová katastrofa. Mám nevlastní dceru, je úplně mimo. Protože její fotr je neskutečný kretén. A manželka? Naše manželství se rozpadá. Moje 3. manželství. Protože trávím čas tím, že honím chlápky jako jste vy. Takové já vedu život. Kdo si mi řekl? Na nikoho se nesmíš vázat natolik, abys ho nedokázal během 30 vteřin opustit, když půjde do tuhýho. Vy jdete po mně, kam se hnu, tam jdete vy. Jak vám může klapat manželství? Zajímavý názor. Vy jste mnich? Mám známost. A co jste jí řekl? Že jsem obchodník. To tedy znamená, že když vám budu v patách, tak se na ně vykašlete. Neřeknete ani s Bohem? Takový je pravidlo. To je dost smutný, ne? Tak to prostě je. Nebo budem oba dělat něco jiného. Nic jiného nedovedu. Já taky ne. A vlastně ani nechci. Já taky ne. Zdal se mi takovej sen. Sedím u stolu na nějaký hostině. Spolu se mnou tam sedějí všechny oběti vražd, který jsem vyšetřoval a hleděj na mě. Namísto očí mají černý díry, protože jim rozmlátili hlavy. Víron do mozku. Seděj, mají těla jako balóny, protože jsem je objevil až 2 týdny po smrti. Sousedé ucítili smrad. A teď tady seděj a koukaj. Co říkají? Nic. Nikdo? Ne, asi nemají co říct. Tiše tam sedíme, koukají na mě. A to je vše, celý sen. Já se ve snu topil. Zbudil jsem se a zhluboka jsem dýchal, abych neumřel. Co to znamená? No, spoustu času. Na to, čemu se chystáte? Správně. Děláte na tom? Ještě ne. Sedíme tu.
naproti sobě jako staří známí. Vy děláte, co děláte, a já zase to, co musím. Sedíme tady tváří v tvář. Kdybych vás musel zabít, udělám to. Ale nerad. Jenže... kdybych měl volit mezi váma a nějakým chudákem, který po sobě zanechá vdovu a děti, pak vás odprásknu. Každá mince má dvě strany. A co když já budu muset odprásknout vás? Protože, ať je to jak chce, nemáte se mi stavět do cesty. Setkali jsme se tváří v tvář. Ale neváhal bych ani vteřinu. Možná se tak stane. Nebo kdo ví. A možná se už neuvidíme. Jsou v trapu. Cože? Oblafli nás. Jak oblafli nás? Ztratili kryse. Jo, a o svých kšeftech s Charlínem nemluví, takže nemám z Marciana co dostat. Nic neví. A co Cherito? To sami napíchli vysílačku na autobus do San Clementina. To se třásli všechny naše lidi. Jo, ve stejnou dobu, v 9 hodin. Seděl jsem na kafi s McCauleym a zhruba před půl hodinou. Tam jsme ho ještě měli.